sem Sebi a na našem kanále se jmenuji Sebulák a budu natáčet hry, parkour a různé vyrábění. Tohle moji rodiče jeli do Francie a koupili nám takovéhle z kamenů udělané zvířatka. Mě koupili ještěrku, moji sestře koupili želvu a já jsem si ji takhle nabarvil, ať vidíte z obou dvou stran. Moje ještěrka má hnědé oči, je žlutá a zelená. Kámen má hnědý, protože až já tam nebyla, tak jsem se rozhodl, že udělám hnědý kámen. Bude se jmenovat, já nevím, třeba Jim a mám jí moc rád. Tak ahoj!